Hejte, ale ne. No i mediální... Mediální povinnosti jsou potřeba. A může začít zápas mezi celebritami a společností Jota Agy. Saša,
Otevírá skóre nad týmem Celebritem 1-0. Пищалку. Пане розводчі, вже була пищалка там. Це
Dobře, dobře. Ale ne, prostě, hej! Ne, pohodě, tohle pohodě. Tohle už nebudu slyšet, tohle ale, tady nebude. Ale drželi jste už pišťálku, že jo? Pojď, ale už jste drželi pišťálku. Není to fal, to sám řekne. Runia a Gry, jde do vedení 2-1. Ne, on neměl balón, to je rodinu. Pojď, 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 No, máme dobojováno společnost Runia.